určitě nezapomeňte, když mi dáte odběr, tak vedle na ten maličkatý zvoneček klikněte, zaškrtněte to a dejte uložit, protože jinak vám nebudou chodit vlastně novinky nových videí, nebo vám chodit upozornění na livestreamy a takové další blbosti. Video, nožičky utíkají. Nožičky utíkají. Dolej. Ne. To jsi ze mě dal, srn, cože? Tady zas. Hahahaha. Jak si myslel, ne? Prý na šéfa action, ne? Uchu, CSko, skill, úplně, Google Offensive. Pomoc mám strach. Jak dostal do palice? A je to tady. Jde tam o... Tak teď jsem to možná lehce cheatnul, ale jenom lehce. Cheat engine 5 miliard! A je mrtvej. Ne, to jsem necheatnul, to byl čistý skill, dámy a pánové. Ne, Ondra nemá čistý skill, Ondra má... cheat engine 5 miliard! Až tak? Jo, až tak. Ne. Cože? Oh, jak s tím projel, já pak umřel. Cheat engine deactivated. Hej, dobrý, tak můj anti-cheat engine funguje, tak to je super. Ne, prostě jel za mnou. Že nejsem tak blbej, jako... Co, jak tágo? Ne, to jsem nechtěl. Ne! No takový kousek, hej, mohl jsem mít to nitro! Ne! Já, co pak? Ty jsi taky nitro, aha. No já snad. Jak jsi myslel, ne? A ne, nějaký se tam komponenčil si. Cože? Pridop! Jak tím projel dvakrát? Už viděli jste to. Viděli jste to, dámy a pánové. On tím normálně projel. Hej, takový to, když tím projedete jednou, tak dobře. Byl to lak. Když tím projedete dvakrát, tak už jste zapráskanej cheater, hoši. Největší. Oh! Hej, tak teď byl, ale to jsi dobře načasoval, tohle jako, to bylo hodně dobrý jako. Hej, to si děláš srandu, hej, tak to je... Ne, hlavně se nevymlouvej na fyziku, ta tady nefunguje, jo? Pamatuj na to, jo? Ta tady nefunguje, jo? Uf! To si... To mě vomejte! To mě vomejte svěcenou vodou! Ty vychrtlíku mizer. No to tak. Jo! Dobře já! Ondro, běží ti Co s tím uděláš? Opravdu moc všem děkuju za to, že mě podporujete, že mě odebíráte. Ujo! A oba jste se zabili. Jebonovič, ale dobrý, aspoň jsem ho vzal sebou, ty už jsem se řekl, že jsem umřel dřív. Ne! No proto. Ne! Prý, no proto. A je tam. Ej se, točím. Jo! A jsem tam, kámo. To jsem nečekal. Já si dopravdu snažím ten chat hrát. Nehrát jsem, co kecám, číst? Nehrát chat, ale číst chat. Letím jak drak. To nestíhám. Ale možná jo. Cože, jak jsi to udělal? Jak tím zase projel? Úplně na generála. Neprojel. Už viděli jste ho, zase tím projel. Už jako to se to pak hraje, že jo? Hacker přes Ondřej Dřevák hacker. Ale to už se říká čistý skill. A tam žádnej čistý není. Herní skill. Tam žádnej není, ale. Tak kdo kubo? Hej, co to je? Co to je? Tak nic, no, aspoň ho vezmu sebou. Tak teď jsem měl výběr, buď ti nebo já, no. To je nejlepší způsob, no. Když vyhodit, že jo, za... Dobrý. Ale, tak tohle je starý, to je hodně starý, Ondro, to teda. Já vím, ale stejně tě dostanu.
No to je jasný, takový to, jak si načítoval další nitro, mně je to úplně jasný. Dobrý, dobrý. Další. Cože? Já vyjel z vody a teď jsem přeskočil tohleto. O, tak teď jsem měl lak jak prdel. Ale úplně nejvíc. Uši, tak to bylo jak nejvíc. Joj! Kampák, hej, kampák. Tak to jsi mohl trošku přitáhnout, ne? Co? Cože? Jo. Easy. A dost. A dost, no moment, teď se napiju. Ní. Ne! Hej, ty jsi zabugoval do zdi. Hej, ty čítry. Dobro. Ne! Kaču mi načet, ty vole, najedu sem. Fat. Ty malej skřete jede. Máš menší boty, že... Nevím. Už tak malý boty, že hora bych do nich dal jenom malíček a už by byly plný. Ale že se o tebe zabil, kdyby to bylo o sekundu. Jako to kam to jedeš, pane bože. Jsem se tady trošku zamotal. Hej, cože? O, ty se sportnul! What? Dámy a pánové, viděli jste to? On se portnul! A znova! Ty se sportnul. Kámo, tak ty... Ojej, na strom. Port. Dobrý. Hej, tak ty máš nový cheat, že story a budeš projíždět, tak OK. Cože? Uji! To... Cože? Duc! Takové to duc! Není vodou těsnej, tak to sněl docela velký lak, teda v tom případě. Ten záchod trebu. No moment, teď jsem řekl telefon. No ty jsi neřekl nic, ty jsi jenom řekl, není vodou těsnej. Ten pocit, když to máš na prtě a zajebeš to. No nejsi, kámo. Cože? To asi nebude jenom ze toho. Ne, ne! Ajajaj. Je dobrý. Jeď. Jo, já to vyjel. A ty šmejde. To si děláš srandu. Stejná síla proti stejný síle je rovná se jedna síla je silnější. Aha, hoši, a prej to nejí cheater. A plavej! Plavej! Hoši. Hoši, jako vážně. Tak já si počkám, já mám času dost, já se do středu dostanu, nevím jak to uděláš ty teda. Já si tady počkám, kdyby se ti to náhodou povedlo. Ooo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 
A k tomuhle se, dámy a pánové, říká čistý skill. Dámy a pánové, tak tomu se říká zatraceně zajebaný cheater, protože on vyjel kolejný svak, ej, ale už jenom to, že dopadl na svak a zůstal na něm stát. What the fuck? Kamo, nevím, nechápu. Samozřejmě, dámy a pánové, komu se určitě líbí, nezapomeňte dát like, po případě odběr, určitě sdílejte, já vám budu moc vděčnej. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for... Apovi!